Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás tady přivítal na další pátečnické přednášce. A teďka už teda nebudu zdržovat a dovolte mi, abych tady dneska přivítal naši vzácnou přednášející, paní Zdislavu Pokornou, novinářku Zdeňku N. A dobrý den. Jo, dobrý večer. Děkuji moc za pozvání. A máme tady i knížku dneska, která paní Pokorna nedávno vyšla. A mezi tím, co se dají ještě budou knížky dávat kolovat, tak ještě řeknu teda, že dneska teda jsme si domluvili téma, které vlastně je tématu té knížky trošku podobné, budeme mluvit o proměnách Pražského hradu. Tak, já moc děkuji paní Pokorné, že tady přijala naše pozvání, že je tady dneska s námi a dovolte, abych vám předal slovo. Mám mluvit normálně takhle? Jo, takhle. Jo, dobrý. Normálně. Tak jo, já si s dovolením sednu, protože mě potom celým týdnu trochu bolí nohy. Ale chtěla jsem ještě jednou moc poděkovat za pozvání na tu přednášku. A téma té přednášky je proměny Pražského hradu. A tím, že jsem se popisování tomu, co se na hradě děje, věnovala poslední dva roky, tak mi přišlo příhodné mluvit právě o tomhle tématu, o kterém si troufám říct, vím poměrně hodně. A když chceme porozumět tomu, co se na hradě děje aktuálně dnes, ale i v těch předchozích letech, tak si myslím, že je potřeba se kouknout zpátky do minulosti a vlastně kouknout se zblízka na ty osoby, které nejvíce poznamenaly to, co se na Pražském hradu děje a kteří stáli právě za tou hlavní proměnou. A proto jsem si říkala, že bych začala právě Milošem Zemanem, což je osoba, která to sídlo prezidentů ovlivnila z mého pohledu úplně nejvíc, což asi jsme si všichni mohli všimnout, protože nebyl den, kdyby Miloš Zeman nebo jeho nejbližší okolí nebyly na headlinech zpravodajských serverů. Proto si myslím, že je potřeba vysvětlit řadu těch věcí, protože to, co se děje na hradě dnes, i to fungování, i ty personální proměny, tak spolu prostě souvisí, protože asi všichni víme, že když se mění jakákoliv vláda nebo člověk u té moci, tak vždycky to prochází tou obměnou, protože ten člověk na sebe nabaluje lidi, kteří chtějí těžit z toho vlivu. A je otázka, jestli pak na základě toho vlivu budou dělat dobré věci nebo špatný. Když teda začneme Milošem Zemanem a tím, jak to všechno začalo, to já právě popisuju i na začátku té knížky, protože si myslím, že je vlastně hrozně důležitý znát příběh Miloše Zemana a toho, jak se proměňoval jako osoba, což můžeme vidět už v době, kdy on studoval na Vysoké škole ekonomické, pracoval jako futurolog a byl aktivní i co se týče vlastně proti toho tehdejšímu režimu. A prostě bojoval a mluvil se stejnými lidmi jako například Václav Klaus, protože spolu dělali řadu těch bytových přednášek a tak. Ale vlastně klíčový je pro něj ten rok 96, kdy se dostal do politiky a to právě díky Miroslavu Šloufovi, kterého v tu dobu poznal. A to je právě ten rok, kdy Miroslav Šlouf vymyslel to, jak dělat efektivní kampaň, která by ČSSD, kam právě Miloš Zeman vstoupil, tak jak udělat tu kampaň tak efektivní, aby se právě sociální demokracie dostala do poslanecké sněmovny, včetně Miloše Zemana. Byl to právě Miroslav Šlouf, který vymyslel autobuse Zemáka, jestli si to pamatujete. Což je unikátní věc, kterou se nyní snaží napodobit řada politických subjektů, ale ne vždy se jim to tak dobře povede. A Miloš Zeman se posléze stal v roce 98 premiérem, což jistě asi si taky pamatujete. A právě v tom období Šlouf řádil nejvíce. V tu dobu Martin Nédlí a Vratislav Minář, kteří pak se hrajou důležitou roli v tom celém příběhu, tak Martin Nédlí je v tu dobu v Moskvě a Vratislav Minář je na Jižní Moravě, kde podniká. Blížíme se tedy k roku 2002,
což je důležitá věc, a to skrze to, že Miloš Zeman zažil první svoji velkou porážku. A to skrze to, že ho sociální demokracie netlačila do toho, aby byl právě jejich kandidát na prezidenta. Tehdy volila prezidenta vlastně sněmovna a nebylo to přímou volbou jako v roce 2013, skrze což se dostal právě Miloš Zeman na Pražský hrad a bojoval proti Špidlovi, což byl někdejší předseda sociální demokracie, v tu dobu i premiér a předseda kabinetu. A on hodně bojoval s Milošem Zemanem a to právě skrze to, že se nedohodli na tom, jak to vlastně bude s tím, koho sociální demokracie vyšle na Pražský hrad. Tam je poměrně složité čerpat, nebo tam je poměrně složité to, z čeho čerpat ty informace, protože každý říká o tom období něco jiného. Miloš Zeman o tom období napsal knížku, která se jmenuje Jak jsem se mýlil v politice, kde je prostě jednostranné veškeré podání těch událostí, které se děly v tu dobu. Takže je otázka, jestli se na ty věci spoléhat, ale je těžké ověřovat ty věci, což jsem třeba zažila i v případě toho, když jsem se snažila zjistit životopis Martina Nejedlého. Ale Vladimír Špidla říká, že on nikdy nenabídl Zemanovi, aby byl právě on tím kandidátem sociální demokracie, což je věc, se kterou oni se hádají do dneška a je to i věc, kvůli které si oba nemůžou přijít na jméno. Nicméně po tom, co Miloš Zeman pohořel, protože nedostal ty potřebné hlasy, aby už se v tu dobu dostal na Pražský hrad, tak se stáhl na svou chatu na Vysočině, což je prostě pověstný dům, do kterého jezdila celá řada vlivných politiků později v rámci té sociální demokracie. A jezdili tam také lidi, které si vlastně Miloš Zeman stáhl na svoji stranu, protože od toho roku 2002-2003 se datuje jeho nenávist vůči sociální demokracie a konkrétně vůči lidem, kteří ho nepodpořili v té volbě, což byl například Stanislav Gross nebo Petra Buzková. A v tu dobu, kolem toho roku 2004 až 2006 až 2007, začal hrát znovu klíčovou roli Miroslav Šlouf, ale právě i Vratislav Minář, což je tedy tento pán, a Martin Nejedlý. Pro mě osobně jako pro novinářku bylo zajímavé nebo i hodně důležité zjistit, kdy se právě tato dvojice seznámila s Miroslavem Šloufem nebo kdy se ta celá trojice dala dohromady. Protože oni si pak nemohli přijít na jméno, protože Miroslava Šloufa vyšoupli z toho, aby působil na Hradě po roce 2013 a byly mezi nimi ostré boje. Takže bylo důležité vlastně se ptát, co všechny tři svedlo dohromady a proč spolu tak spolupracovali. Poté, co Miroslav Šlouf skončil jako šéf poradce u vlády Miloše Zemana v roce 2002, tak začal naplno podnikat, přestěhoval se do Školské ulice, kde měl kanceláře a stal se z něj ještě vlivnější lobista, než byl kdy dřív. Všichni za ním chodili a v tu dobu, v roce 2002, se seznámil právě s Martinem Nejedlým, který se vrátil čerstvě z Moskvy a začal působit v České republice. Ještě trochu pendloval mezi Prahou a Moskvou, ale k tomu se pak dostanu, protože jsem udělala zvláštní slide na ten jeho životopis. A v tu dobu se tedy seznamují právě tito dva v roce 2003 a Vratislav Minář se s Miroslavem Šloufem seznamuje až o trochu později, o rok až o dva, takže něco na přelomu roku 2004 až 2005. A seznámil je společný známý podnikatel
Masný, teď mi vypadlo jeho křestní jméno, tak se omlouvám. A ten právě seznámil Miroslava Šloufa a Vratislava Mináře. A v tu dobu, kolem toho roku 2004-2005, se celá ta trojice dává dohromady a začíná vymyslet, jak vrátit Miloše Zemana do politiky. Zakládají spolek přátel Miloše Zemana a o rok později zakládají stranu práv občanů Zemanovci, což byla strana, se kterou chtěli uspět ve sněmovních volbách. Nepovedlo se to, absolutně pohořeli. A v roce 2008 se právě Miroslav Šlouf dává dohromady s Tomášem Hrdličkou, což je pražský lobista, asi ho taky všichni znáte, nebo jestli o něm mám říct něco víc, tak klidně řekněte. Ale to je právě klíčová osoba, která se hrála taky velký vliv na tom, že se právě Miloš Zeman dostal v roce 2013 na Pražský hrad. Byl to právě on, kdo se snažil mimo jiné lobovat za to, aby byl protlačen způsob přímé volby, a to proto, že trojice těchto podnikatelů a těchto mužů, kteří byli nejblíž Miloši Zemanovi, moc dobře věděla, že Miloš Zeman se na hrad dostane, když ho budou volit lidi přímou volbou. Věděli, že neuspěje, pokud by o tom měli opět rozhodovat zákonodárci. Takže tento krok byl potřebný pro to, aby Miloš Zeman ovládl Pražský hrad. Když se budeme bavit o té motivaci Vratislava Mynáře, ale i Martina Nejedlého, tak je to ta motivace, kterou jsem zmiňovala na začátku. Prostě to jsou typy lidí, kteří chtějí získávat moc skrze nějakou volenou osobu, která má velký vliv, v tomto případě hlava státu, a chtějí skrze to prosazovat své zájmy. A jak jsem říkala na úvod, je otázkou, jestli to jsou lidé, kteří chtějí prosazovat dobré zájmy nebo ty špatné. V tomto případě si troufám říct, že jediné, na co mysleli většinu toho času, co na Pražském hradě byli, tak to byli oni sami. A to tedy hlavně jejich podnikání. Takže zpátky k Tomášovi Hrdličkovi. Je to pražský lobista, který mimo jiné stál, nebo stále stojí za řadou politických stran. Jedna z nich je z SPD, čemuž se i veřejně přiznal, že tam právě on hrál nějakou svoji roli, že se podílel na tom vymyšlení toho nápadu. Po jeho přátelské vazbě s celou řadou politiků i v rámci SPD, což je třeba Radim Fiala, místopředseda té strany, ale byl to i Tomáš Hrdlička, který stál za věcmi veřejnými, který se asi taky všichni pamatujeme. Takže to byl člověk, který hýřil těmito nápady a právě on pomohl trojici Mynář, Šlouf, Nejedlý k tomu nápadu, jak dostat Miloše Zemana na hrad. On pak, když jsem se o tom s ním bavila, s Tomášem Hrdličkou, protože tam je zajímavý, že on je poměrně hovorný člověk a když se k němu kdokoliv objedná, že se s ním chce pobavit nebo že chce něco vysvětlit, tak on víceméně skoro každého novináře přijme a nemá problém, nechci říct úplně se chlubit, ale vlastně rád mluví o těch svých jako úspěších, aniž by se častokrát uvědomoval, že ne vždycky je dobré všechno říkat nahlas. Ale když právě jsem se s ním o tom bavila, jak to celé vymýšleli, tak mi zmiňoval, že on skrze své firmy nebo i skrze své přátelé roznášel letáky vůči tomu, že Karel Schwarzenberg není dobrý kandidát, a vlastně tam probíhala tato, nechci říct lživá kampaň, ale nefér, i skrze vlastně řadu těch pomluv, které vybíhaly v některých médiích na Karla Schwarzenberga, a právě on zatím taky částečně stál. Tady můžeme vidět ty tři kandidáty. Karel Schwarzenberg, zesnulý teda dnes již, Miloš Zeman a Jan Fischer. Jan Fischer je v tom celém příběhu taky důležitý, protože on odstoupil a na jeho kampani se podílel Jan Novák, což je důležitý člověk v té celé skládačce o Pražském hradu, protože to byl právě Jan Novák, který
troufám si říct, byl asi jeden z nejdůležitějších lidí, kteří ovládli Pražský hrad v těch posledních 10 letech. Byl to člověk, který byl bezpečnostním ředitelem, ačkoliv neměl odpovídající bezpečnostní prověrku. A byl to právě on, kdo dělal celou řadu personálních čistek v rámci Pražského hradu. Ale to jen tak na okraj. Takže z této trojice vyhrál Miloš Zeman a pak se začaly dít věci. Pro mě asi ta nejdůležitější věc, která se odehrála v tom roce 2013, tak když jsem nad tím přemýšlela, tak je to to, že centrum té moci v rámci Česka se přesunulo právě na Pražský hrad. Když se koukneme zpátky do minulosti, kdo tady ovládal a tahal za ty nitky, tak to bylo dlouhou dobu například ČES, ale potom, co Zeman, Nejedlý, Mynář ovládli hrad, tak právě z toho hradu se stalo centrum té moci, čemuž nahrálo i pád Nečasovy vlády, protože Strakova akademie úplně ztratila tu sílu po dlouhou dobu a jenom to pokračovalo i v době, kdy byl premiérem Bohuslav Sobotka nebo Andrej Babiš. Andrej Babiš speciálně, protože to, co se odehrávalo mezi Zemanem a Babišem, tak byla jenom hra, protože se navzájem potřebovali a neustále si ve všem ustupovali, ale k tomu se taky dostaneme. Takže pro mě asi to nejdůležitější je to, že oni měli absolutní moc a když jsem se bavila s tehdejšími členy vlády Bohuslava Sobotky, tak i oni právě tohle zmiňují, že když si Miloš Zeman navolil svoji úřednickou vládu, tak on si tam dal své ministry, dal si do čela svého člověka, což byl Jiří Rusnok, později guvernér. Teď je médii opěvovaný muž, ale myslím si, že ta jeho minulost a to, co dělal pro Zemana, je opravdu pozoruhodné a nemělo by se na to úplně zapomínat. Takže vlastně Zeman už v tu dobu, kdy nastoupil, tak měl částečně celou svoji vládu a mohl celou řadu věcí ovlivňovat. Což se částečně změnilo po tom, co nastoupil Bohuslav Sobotka, který mu do určité míry v řadě věcí vzdoroval, ale úplně se to nedařilo. Asi si všichni vzpomeneme na Lánský půjč, který se stal v roce 2013, myslím. A i to Bohuslav Sobotka nějakým způsobem zvládl. Ale poté, co Miloš Zeman jmenoval vládu Andreje Babiše v roce 2017, tak ta moc toho Zemanova okolí ještě vzrostla. A to i díky sociální demokracii, kterou v tu dobu vedl Jan Hamáček. Když se přesuneme k Martinu Nejedlému, tak tam pro mě je asi důležité to, že vlastně mě to až zaráželo, když jsem psala tu knížku, tak mě zarazilo, že nikdo z médií nedokázal otisknout jeho životopis. Byl to člověk, který byl jeden z nejbližších lidí Miloše Zemana a měl extrémní vliv na všechno, protlačoval tady ruské zájmy dlouhodobě a nikdo jsme neznali jeho životopis a to, co přesně on dělal a jaké byly jeho kontakty v Moskvě a v čem vlastně podnikal. Takže v tomhle roce, to už je vlastně tenhle rok, jsem si řekla, že je potřeba to zmapovat, protože jsem hodně chtěla i s mým editorem, který editoval tu knížku, Michal Švec, tak jsme hodně stáli o to, abychom znali aspoň obrysy toho jeho života, protože to je hrozně důležitý. No a tam začaly nastávat velké problémy, protože člověk hned narazil, když se snažil cokoliv o něm zjistit. Je to prostě pan tajemný a když jste chtěli zjišťovat hlavně tu jeho minulost v těch 90. letech v Rusku, tak jste narazili na to, že jste se o tom mohli bavit s lidmi, co žijí v Moskvě. Ač já teda neumím rusky, ale sehnala bych někoho, kdo by mi s tím pomohl. Ale ti lidi byli po smrti. Takže nešlo vlastně verifikovat ty věci, které o sobě říkal sám Nejedlý, který ze sebe dělal velkého biznismena, který vystoupal až do nejvyšších pater v rámci té ruské smetánky v 90. letech. A nešlo to nijak ověřit.
takže člověk mohl jezdit po republice tam a zpátky a bavit se s lidmi z Karlových Varů, kteří ví o nejedlím poměrně hodně, ale vždycky narazíte na to, že ten původní zdroj je vždycky Martin Nejedlý, takže cokoliv zjistit a ověřit si to je extrémně náročný a myslela jsem si, že jako se to ani nepovede to nějak aspoň částečně popsat. Takže jsem musela volit tu strategii, že jsem Martinu Nejedlému zavolala a požádala jsem ho o to, abych se s ním mohla pohovořit o tom, co skutečně dělal, protože jinak to prostě nešlo. A pak člověk většinu těch věcí strašně dlouho musel právě ověřovat, aby si zjistil, jestli to může být pravda, nemusí. A to člověka stálo hodně sil. Nicméně, když začneme od začátku, tak Martin Nejedlý, pro mě je pozoruhodný, že se z něj stal právě tento typ člověka, který byl všemi médii označován za největšího lobbystu, za člověka, který byl podezíraný z toho, že spolupracuje s ruskými tajnými službami, protože začínal prostě jako normální kluk, který rád sportoval, hrál volejbal a začal chodit na vysokou školu na tělovýchovu a myslím si, že tam měl druhý obor ruštinu a studoval v Brně a už tu dobu se poprvé oženil, tomu bylo nějakých 22 let a přestěhoval se se svojí tehdejší první manželkou do Německa, protože ona byla výborná basketbalistka, dostala tam nějaký kontrakt, tak se tam společně přestěhovali, on tam dostal angažmá ve volejbale a právě tam ve svých 23 se seznámil s podnikatelem, který se jmenuje Ulrich Bicker, což byl člověk, který v Německu vlastnil, vlastně byl to prodejce aut, měl autosalon, kde prodávali auta, hlavně značky Opel. A s ním se Nejedlý seznámil a začal u něj pracovat v tom salonu. A to pro něj bylo klíčové seznámení a nějaké jako jeho první větší pracovní zkušenosti, kdy on byl tedy jenom jako poslíček. Ono se to možná pak přehánělo, že byl nějaký velký prodejce aut, ale vlastně fakt nebyl. A právě Ulrich Bicker, díky němu se dostal do Moskvy, protože po roce 1991 se řada německých podnikatelů, ale i z Česka a dalších západních zemí chtěla dostat na východ a Ulrich Bicker nebyl výjimkou. Takže oni se snažili dostat ta německá auta na ten ruský trh, ale Ulrich Bicker neuměl rusky. Takže si sebou vzal Martina Nejedlého, který ovládal skvěle ruštinu, aby mu s tím pomohl a aby se tam snažili nastavit nějaké vztahy a aby se udělali kontrakty tak, aby z Německa převáželi auta do Ruska. No a tady právě je pro mě asi ten největší otazník v tom celém. Martin Nejedlý a jeho verze je taková, že poté, co se Ulrich Bicker vrátil zpátky do Německa, tak on se seznámil v centru Moskvy s restauratérem, který se jmenuje Sergej Mosman. Měl to být člověk, který vlastnil luxusní restauraci, do které chodila právě ta Smetánka, jedni z nejbohatších Rusů v té době, kteří později přišli na milost Vladimíru Putinovi, takže celá řada z nich už v Rusku nežije. A právě v tu dobu, v těch 90. letech, on se v té restauraci skrze ten svůj kontakt, což byl Sergej Mosman, měl seznámit s lidmi, jako je Gusinský, Abramovič a tak dále. A to je jeho verze. A právě v ten moment já jsem se ho ptala, teď je to úplná blbost, teď vám bylo 25 let, jak jste se mohl dostat k těmhle lidem? Prostě nedává to žádný smysl. A jediná odpověď, kterou má celá řada lidí i z bezpečnostní komunity, tak je taková, že pokud se k těm lidem opravdu dostal, už v takhle mladém věku, tak je podezření, že
musel spolupracovat s tajnými službami, což Martin Nédlí vehementně popírá a tvrdí, že nikdy nespolupracoval s žádnými tajnými službami a že to je blbost. Ale pak je pro mě otázkou, jak je možný, že se v takhle mladém věku dostal tam, kam se dostal a k těm lidem, ke kterým tvrdí, že se dostal. To je teda jedna jeho kapitola toho života v Rusku, ale myslím si, že klíčový člověk, který sehrál důležitou roli v tom jeho životě, tak byl někdejší šéf Lukoilu, Vagit Alekperov. A to byl člověk, se kterým on spolupracoval a spolupracoval s ním až do roku 2014, tedy ještě v době, kdy byl na Pražském hradě, tak ho Lukoil platil a dlouhodobě se s nimi bavil a byli spolu v kontaktu po celou dobu, co už pracoval pro Miloše Zemana, ale nejen jako politika, který odešel na Vysočinu, ale také jako prezidenta. A v tom je to strašně alarmující, že právě celá řada těch věcí a celá řada těch rozhodnutí, který prezident dělal, tak si musíme klást otázku, v čí prospěch to bylo, protože v naší asi ne. Takže to je klíčové setkání Martina Nédlého s Vagitem Alekperovem a Martin Nédlí při té své cestě v Moskvě se podruhé oženil, měl tam manželku Marínu a v roce 2002 se pomalu začal vracet zpátky do Česka a fungoval vlastně jako takový lobista Lukoilu, protože v tu dobu Lukoil se chtěl uchytit ve střední Evropě a chtěli tedy využít konexí Nédlého, ale také to, že umí česky. A on pro ně tady dělal celou řadu projektů i v Česku. A právě skrze Lukoil on se seznámil s Miroslavem Šloufem, což se právě vracíme k tomu začátku, kdy jsem mluvila o tom, jak se ta trojice celá dala dohromady. No a byl to právě Šlouf, který Nédlému ukázal vlastně všechny důležité lidi v tu dobu v Česku, protože spolu pracovali v té školské ulici, kam za Šloufem chodila celá řada vlivných lidí a on se všechny seznámil s Nédlým. Takže Nédlí si v tu dobu začíná dělat síť v rámci České republiky, což je pro něj extrémně důležité a je to věc, ze které si troufám říct stěží dodnes. I když si myslím, že tím, že to jeho jméno je nějakým způsobem poznamenané řadou skandálů, tak už ne všichni si myslím, že s ním spolupracují. Ale v době, kdy byl na Hradě, tak měl obrovskou moc a všichni se ho báli, což si pak asi řekneme později. Ale jako pamatuju si, že třeba v roce 2020, kdy jsem začínala pracovat v deníku N a jenom jsme jako novináři zavadili o jméno Martin Nédlí a o nějaké jeho aktivity, které se týkaly třeba dalších podnikatelů, tak se ho všichni strašně báli a všichni z něj měli strach a báli se, kdyby jakkoliv promluvili proti němu, co by jim udělal. A to se pak ukázalo i v řadě policejních vyšetřování, kde se Nédlého jméno myhlo. Jedním z těch příkladů je kauza nemocničních zakázek, která se odehrála v roce 2018. Nevím, jestli si to pamatujete, jde o zmanipulované zakázky na Bulovce a Všeobecné fakultní nemocnici, teda na Karláku. A na Bulovce tehdy byla ředitelkou Andrea Vrbovská a ve VFN byla, teď mi vypadlo její jméno, druhá ředitelka a obě byly extrémně v kontaktu právě s Martinem Nédlím a Martin Nédlí i v rámci jako tvrzení těch lidí v té skupině, která se měla podílet na manipulování těch zakázek, tak mluví o Nédlém jako o jakýmsi, jako o jakýsi hlavě té skupiny, která dávala zadání. Ale on se nikde neobjevil, protože Martin Nédlí proplouval celou řadou kauz, ale on nikdy nedělal to, že on by sám měnil zadávací řízení té dokumentace k nějaké veřejné zakázce, takže na něj nebyl důkaz, že on by něco
jako manipuloval nebo by ovlivňoval to, aby někdo v rámci toho zařízení změnil podmínky. Takže to je právě důležitý, proč se na něj nikdy v ničem nedostalo. To je teda jeden případ, ty nemocniční zakázky, ale pak je ještě další případ různých daňových úniků, nebo se jeho jméno myhlo i v kauze sportovních dotací, která se týká Miroslava Pelty. Tam to byl úplně stejný příběh. Miroslav Pelta v odposleších mluví o tom, že Martin Nejedlý po něm chtěl, aby se přidělila nějaká dotace pro určité zařízení. Ale jen to zmiňuje, Nejedlý nechodil k těm úředníkům, aby to změnili. Takže opět tam není žádný důkaz. A to je právě to, že Nejedlý se dostal nad ten systém. On nemusel obíhat ty úředníky, ale u něj jenom stačilo, že dal pokyn a nějak se to seběhlo, ale zároveň pak na to nebyl důkaz, který by ho usvědčil z toho, že spáchal trestný čin. Takže v tomhle to bylo hodně zapeklitý a pokud vím, tak dodnes není ničem stíhaný a asi ani nebude. A byl teda poslední případ, který se ho mohl týkat. K tomu se dostanu na konci a týká se to právě toho hradního uklízení a to byla vrbětická zpráva, konkrétně skartování vrbětické zprávy, kde měli policisté podezření, že to byl právě Nejedlý i Minář, kteří se dotýkali té tajné zprávy a četli si ji. Byla to tajná zpráva, která byla určená jenom prezidentovi a oni do ní neměli mít přístup. Ale to je právě ono, že i jako novináři jsme to měli v době vládnutí Miloše Zemana poměrně těžký, protože tady lítala celá řada lidí, která tvrdila nějaké věci, jak na Nejedlého, tak na Mynáře, ale všechno bylo extrémně těžký jakkoliv dokázat. Myslím si, že jednodušší to bylo u Vratislava Mynáře, protože když to vezmu rychle, tak on neměl problém komukoliv zavolat a řekl, co si přeje a co chce. To jsme mohli vidět v různých soudních kauzách, kdy obvolával soudce a loboval za kauzy, které byly živé. A vůbec mu to nečinilo žádný problém, prostě zavolal, řekl, já jsem Vráťa, jsem kancléř a udělejte to. A to je právě to, jak ho popisují lidé, kteří s ním dříve spolupracovali a kteří mu poté, co se stal kancléřem, nemůžou přijít na jméno. Vratislav Mynář je důležitý i v dnešní době, protože to byl právě on, kdo extrémně změnil chod Pražského hradu, ale i toho celého fungování. A proč je důležitý dnes? Je důležitý proto, že na hradě doteď musí dávat do pořádku nepořádek, který on tam napáchal. Čímž teda neříkám, že oni jsou svatí, to ne. To pak asi taky rozeberem. Ale tím, že Vratislav Mynář neznal administrativní práci a neuměl se v tom pohybovat, tak to tam prostě nefungovalo, ty věci. A děly se opravdu velké problémy, protože Mynář neplnil funkci toho kancléře dostatečně. Protože si troufám říct, že práce kancléře je hlavně úředničina. A Vratislav Mynář si celou dobu řešil jenom svůj biznis, což jsem mohla vidět i v tom posledním roce, kdy jsem tam stála a sledovala jsem ty jejich schůzky. Tak při četnosti těch jeho biznisových schůzek mi nepřišlo, že by mohl mít čas na cokoliv jiného, co by mohl řešit. A proto v roce 2015, když to zřejmě Vratislavovi Mynářovi došlo, že mu to vlastně moc nejde s tou úředničinou, tak se na scéně objevil Jan Novák, což je tenhle člověk. Je to muž, který byl po celou dobu v zákrytu a nebyl vůbec vidět. Ale byl to právě on, kdo proměnil ten hrad a to fungování, které se tam dělo do, jak by řekli někteří bývalí zaměstnanci hradu, do hrůzy. A celá řada lidí po jeho příchodu odešla.
jako byla tam celá řada obviňování z toho, že Jan Novák bosoval řadu úředníků. Je otázka, jestli to tak bylo, protože lidi, kteří odešli, které mohl vyhodit, tak opravdu nemuseli třeba pracovat dobře, ale těch výčitek směrem k němu bylo opravdu tolik, že je možné, že na tom něco je. Nicméně fakta jsou taková, že po jeho příchodu skončilo opravdu hodně lidí, kteří mu nešli po vůli. Šlo například o ředitele různých odborů. Byl to právě Jan Novák, který pak udělal celou reorganizaci Pražského hradu. Dneska už teda Jana Bohralíková navrhla celou tu novou strukturu, ale on ji zjednodušil a změnil. A zároveň zastával právě post bezpečnostního ředitele na Pražském hradu, ačkoliv neměl tu odpovídající prověrku. On tvrdí, že on nikdy nic neporušil, ale dostal se do paradoxní situace. On prostě vedl odbor, ale zároveň nemohl mít jakýkoliv přehled o tom, co se tam děje, protože kdyby měl, tak porušuje zákon a nemuselo by to pro něj dopadnout dobře. A i on byl jeden z těch podezřelých v rámci té vrbětické zprávy, že si něco mohl číst. Já tady jenom přeskočím tohle a asi udělám jenom krátkou zábavnější odbočku k tomu, jak Deník N, konkrétně já s mým šéfem, jsme řešili tu situaci, že se nám těžko dostává do Pražského hradu, protože jsme chtěli mít informace o tom, co se tam vlastně děje a jak ta kancelář jako taková funguje. Tohle jsem já a jsem právě na tomhle předním nádvoří, kde jsem seděla většinou tady u té kašny. Akorát mi, co tam teď nejde? No, prostě tady, když pršelo, protože se tam dalo schovat. A zároveň člověk viděl, kdo jde tady těma dveřma. Tady to myslím, že je auto Martina Nejedlýho, Tomáše Hrdličky a tady to je auto Borise Šťastního. Akorát nevidím ty SPZky. Nicméně ten rok na tom hradě mě poznamenal tak, že člověk jde po ulici a pamatuje si pak SPZky a připadá se jak blázen. Protože prostě jste zvyklí, že si musíte všechny ty SPZky jako pamatovat nebo si je minimálně fotit. Takže jsem si musela pak koupit nový telefon, protože tam ten mi to už vůbec nezvládl, protože tam bylo spoustu SPZek. A tady, kde sedím, tak to je vlastně tady byly, tady kdyby pokračovalo dál to nádvoří, tak tady byly takové dřevěné dveře, kde byly dřevěné schody a právě tam jsem seděla. Tam dřív, myslím, byl vchod do té směnárny, Exchange se jmenuje, myslím. Takže tam jsem seděla a celý to vzniklo tak, že já jsem bydlela kousek od Pražského hradu a chodila jsem skrze to nádvoří do práce nebo do školy, kterou ještě studuju stále, a zajímalo mě právě, kdo tam teda jezdí, protože když vidíme tady ty tři auta, tak většinou tam těch aut bylo třeba 5 nebo 6. Ale nebyly to ty klasické úřední oktávky, ale jednalo se vždycky o luxusní Mercedesy, BMWčka, a člověku to nedalo a zajímalo ho, kdo to tam teda jezdí. A musím jenom říct, že to bylo prostě v dobu, kdy jsme nevěděli vlastně nic moc o těch jejich vazbách a o tom, jakou síť si dokázal Vratislav Mynář s Martinem Nejedlým udělat za tu dobu, kdy ovládli Pražský hrad. Takže v tomhle bylo hrozně cenný na tom hradě sedět a musím říct, že to bylo docela zábavný. Po tom měsíci, kdy jsem tam seděla, tak vznikla první reportáž a začalo se mi ozývat celá řada lidí, kteří si stěžovali, že jsem to neudělala dobře. A stěžovali si konkrétně na to, že ten obrázek těch schůzek a těch lidí, kteří tam jezdili, tak není ucelený, protože tam celá řada vlivných lidí, kteří oni si zasíťovali, tak prostě chybí. Kdybych měla říct, asi pro mě ty nejdůležitější lidi, kteří tam chodili,
tak pro mě to jsou asi lidi ze státních podniků, kteří byli právě s Hradem nakrátko, ať už jde o ČES, VZP, ať v minulosti šlo o policejního prezidenta Tuhého, který si dokonce s Martinem Nejedlým tykal a s Vratislavem Minářem taky a prostě spolu hodně trávili času na Pražském hradě, tak ale šlo o členy vlády, jak v Babišově vládě, tak částečně i ve vládě Petra Fialy, protože když se teď v létě, nebo to bylo v červnu, nebo v létě to bylo, když se objevilo, že Pavel Blažek byl přistižen v hospodě s Martinem Nejedlým, tak mě to popravdě vůbec nepřekvapilo, protože v rámci toho, jak jsem na Hradě působila, tak jsem je tam potkávala každý týden, každou středu, takže to bylo vlastně v tomhle dobré, že člověk přesně věděl, s kým se baví, s kým se stýkají. A potom, co jsem teda dostala řadu výtek, že to není dobře odvedená práce a že tam celá řada lidí prostě chybí, tak jsem si řekla, že tam budu ještě ten další rok. Takže jsem tam byla pak od června roku 2022. Tak to nebyl to celý rok. Já jsem tam byla od dubna 2022 a byla jsem tam vlastně až do března roku 2023, kdy Miloš Zeman skončil. Takže tomu vlastně podléhala i ta zima, která na tom Hradě je docela drsná. Tady mám ještě nějaké další obrázky. Často jsem stála i hned u vchodu, protože když oni si mě vlastně všímali, že tam stojím, tak se tak jako různě schovávali nebo ty auta parkovali jinde, tak pak už se vyplatilo stát přímo u vchodu, u té tramvajové zastávky Pražský hrad. Tady to je opět auto Tomáše Hrdličky, Martin Nejedlý a tady to nevím, z hlavy. Ale podle mě si vzpomenu. Já nevím, jestli se chcete teď někdo na něco zeptat, než budu pokračovat dál i k těm předchozím. Když tak prosím jenom mikrofon. Děkuji. Mě by zajímalo, jestli jste tam opravdu, nevím, jestli to dělám správně. Asi jo. Jestli jste tam chodila každý den, nebo v jaké frekvenci, jak dlouho jste tam v tom dni byla, protože si to teda fakt nedovedu představit. Jo. No. Tady ty fotky jsou vlastně z května roku 2022, kdy já jsem tam ten měsíc byla každý den od 8 třeba do 10. A do 10 jsem tam byla v ty dny, kdy tam přijel právě pan ministr Blažek, protože on se zdržel vždycky do poměrně pozdních hodin. Takže to bylo vždycky delší ty dny, ale ten měsíc jsem tam fakt si řekla, že tam budu prostě furt a že to budu monitorovat, co se tam děje od rána do večera. Ale tak už to bylo takový náročnější, protože jsem musela chodit do školy a nešlo prostě tam být jako furt. Takže pak v tom následujícím 3/4 roce jsem tam byla jako půl dny. Ale jako ne prostě celý, jako bylo to pak v takových blocích, že třeba od 8 do 2 a pak třeba od 4 do 6, ale už to nešlo dělat furt takhle, protože jsem zároveň musela pracovat a vydávat články, takže bych tam nemohla být prostě takhle furt, no. Takže jenom ten měsíc byl fakt jako od rána úplně do večera, dokud oni neodjeli. Protože na začátku bylo těžké se v tom zorientovat, kde přesně oni parkují, kde odjíždí. A to i z toho důvodu, že řidič Martina Nejedlýho, který mě má opravdu v oblibě, tak dělali to, že on vždycky tou limuzínou odjel v 8 večer a pak se vlastně pro něj vrátil, protože tam byla ještě pozdě večer třeba nějaká schůzka. Takže se mě takhle snažili jako oklamat, že chtěli, abych si myslela, že odjeli a pak tam právě přijel třeba Daniel Beneš. Jo, takže to už jsem pak věděla, takže jsem tam stejně byla do těch 10 třeba. No. Tak děkuji, ještě nějaká rychlá otázka, než budeme pokračovat.
Jestli dovolíte, já bych se chtěla zeptat, jestli neexistoval jiný způsob, jak zjistit přesně styk těch osob, o které jste měla zájem. Jestli to byl jediný možný. Další způsob by byl ten, že by si člověk obstaral záznamy, které má policie o těch autech, kteří tam přijíždí. Když tam totiž jede někdo na návštěvu, tak se to jeho auto tam vlastně zapíše, ta SPZka. A to je jediný možnost, jak to zjistit. Ale to jsem nechtěla dělat touhle metodou, protože by to znamenalo, že to mám od policajtů a že si to nevystojím já, takže jsem tuhle cestu ani nezvažovala. A taky si myslím, že tam neměli úplně všechny, protože ne všichni se tam zapisovali. Takže si myslím, že nebylo to stoprocentně i tak. Tak ještě třeba poslední otázka, než budeme pokračovat. Já bych se chtěl zeptat, myslíte, že tajné služby se o to nezajímaly tedy? Že to bylo třeba příliš jako, že by se si netroufili nebo... Já nevím, jak oni tam monitorovali ty schůzky a jak měli pod palcem všechno, co se na tom hradě děje. Jako po celou dobu panovala celá řada spekulací, že někoho odposlouchávají, ale nemyslím si, že by... nevím. Jako těžko říct, jestli měli detailní přehled, stejně jako my v deníku N, kdo tam všechno jezdí, je to možný. Já jsem tam nikdy nikoho nepotkala, že by tam někdo stál. Nebo jsou tak dobře maskovaný, že jsem je neviděla. Ale myslím si, že na to případně mohli jít tou metodou, že by si vyžádali právě tu knihu návštěv, kde by viděli ty SPZky a mají řadu vlastně aplikací, aby si zjistili, kdo za tou SPZkou stojí, kdo to auto má. Takže je možné, že to mohli dělat touto metodou, ale nemyslím si, že by tam stáli takhle na tom nádvoří jako já. Ale určitě monitorovali, s kým se baví a s kým se stýkají, jenom neznám přesnou odpověď na to, jak to dělali. Tak děkuji. Teď... Myslíte v tom případě, že na tu knihu návštěv se dá spolehnout? Že jako... Nebo jestli vy jste ji pak viděla, neviděla asi, že byste to konfrontovala se svými zápisky? To jsem neviděla, ale tam je teda potřeba si říct jeden asi poměrně důležitý detail, že v době, kdy na hradě byl Vratislav Minář Nejedlý Zeman, tak hrad dával kartičky, jako, které se dávají externím spolupracovníkům, ale oni to dávali svým kamarádům, kteří tam jezdili velmi často. Jednu z těch vstupních kartiček měl například spolumajitel Parlamentních listů Michal Voráček nebo Jaroslav Tvrdík nebo řada jejich biznisových partnerů. A když jste měl tu vstupní kartičku, tak jste se nemusel zapisovat. Takže v tom je ta kniha návštěv neúplná, protože oni tam nejsou zapsaní. A tím, že oni ty kartičky vstupní rozdávali jak na běžícím páse, tak podle mě nebyl v Praze člověk z té jejich party, kdo by tu kartu neměl a všichni na ten hrad prostě mohli. Ale jako těžko říct, no, já jsem tu knihu neviděla úplně celou, jenom prostě něco, ale když jsem šla jednou za Vratislavem Minářem, což je vlastně docela vtipný, že jsme se spolu bavili, ale potom, co jsem o něm napsala nějaký kritický článek, tak zjistil, že asi nebudu úplně jeho typ novinářky, který by psal pro něj, tak už mě tam nikdy nepozval. Ale to mi bylo nějakých 22 let a tak nějak jsem začínala v té novinařině. No, takže mě si myslím taky nezapisovali, protože mě tam protáhl právě on. Takže ta kniha návštěv nebyla vlastně moc úplná, no, i tak. Tak děkuji. Teď my si můžeme pokračovat ještě tak další diskuze potom zase. Jo, tak jo.
Já jenom, ještě než přejdeme k té současné vládě Petra Fialy, jak to měli se Zemanem a jak to má Petr Pavel s novou vládou, tak jsem si řekla, že něco krátce řeknu o tom, jak to měl Miloš Zeman s Andrejem Babišem. Když to jenom tedy krátce připomenu, tak Andrej Babiš vyhrál volby v roce 2017. Napoprvé mu nevyšlo to, že by dostal podporu v rámci sněmovny, takže byl jmenovaný předsedou vlády až v červenci roku 2018, kdy ho Miloš Zeman na podruhé jmenoval předsedou vlády a pověřil ho složením toho svého kabinetu. A po celou tu dobu toho vládnutí Andreje Babiše docházelo k tomu, že jeden toho druhého navzájem vydíral. A děly se tam jako zajímavé věci a fakt bizarní. A teď mě třeba jedna napadá s Marií Benešovou, což byla na krátkou dobu ministryně spravedlnosti. A řešilo se to, kdo bude nejvyšším státním zástupcem po Pavlovi Zemanovi. Hrad prosazoval nějaké své kandidáty, Marie Benešová prosazovala Igora Stříže a Andrej Babiš prosazoval úplně někoho jiného. A Marie Benešová místo toho, aby to řešila s Andrejem Babišem, tak jezdila se o tom bavit s Martinem Nejedlým, což byl takový klasický případ toho, že řada lidí z toho jeho kabinetu, z kabinetu Andreje Babiše, byla opravdu nakrátko s Hradem a jezdili tam ty věci konzultovat přímo na Hrad. A to se Andrejovi Babišovi nelíbilo, protože je to člověk, který chce mít ve všem hlavní slovo a chce o všem vědět. Netroufám si teda říct, jestli je stále takový, protože se asi lehce změnil v řadě věcech, ale v tu dobu takový byl. A právě on byl naštvaný na Marii Benešovou, že si za jeho zády domlouvá s Martinem Nejedlým a s Milošem Zemanem toho, to, koho navrhne na post nejvyššího státního zástupce. A stala se tam vtipná příhoda, když se Andrej Babiš dozvěděl, že Marie Benešová jede opět na Hrad řešit to, kdo obsadí právě tuto funkci, a jel tam taky. A jel hned za ní, setkali se tam na nádvoří, Marie Benešová utíkala hned nahoru, ale Vratislav Minář Babiše nepustil nahoru, prostě mu řekl, že ne. Že s prezidentem se on neuvidí a Babiš strašně naštvaně odešel z toho Hradu a nevěděl, co s tou situací. Ale vlastně představa, že Vratislav Minář premiérovi říká, nebo jakýkoliv kancléř předsedovi té dané vlády, že prostě nepůjde za hlavou státu, i když jeho člen toho kabinetu tam jde, tak je poměrně bizarní. Ale takhle se tam ty věci děly víceméně celou dobu, a to i skrze Jana Hamáčka, který si celou řadu věcí domlouval vlastně trochu bokem, a to hlavně v těch posledních dvou letech, což se ukázalo v kauze Sputnik. A tak. Ale když se teda koukneme na to jejich klíčové spojenectví, tak jak Zeman, tak Babiš se seznámili už v 90. letech, a to skrze to, když byl Zeman předsedou vlády a jeho vláda odsouhlasila privatizaci Unipetrolu, o což měl zájem právě Agrofert. Tam se ale stalo to, že Agrofert nedodržel podle Zemana, ale i těch někdejších členů vlády, to, co slíbil, a odešel z toho kontraktu, což mu Miloš Zeman nikdy neodpustil do toho roku 2013. Pak ale zjistil, že se mu Andrej Babiš může hodit, a zase byli spojenci. A tak se dá definovat to celé jejich přátelství, že to byli takový spojenci z rozumu, prostě si vycházeli vstříc a navzájem se potřebovali. Což se ukázalo i v roce 2017, kdy Zeman se snažil obhájit ten prezidentský post a neměl to úplně jasné. Ale byl to právě Andrej Babiš, kdo veřejně řekl, že vyzývá své voliče hnutí ANO, které bylo v tu dobu opravdu silné, teď je taky, ale v tu dobu taky, a vyzval své voliče, aby dali hlas Miloši Zemanovi, čímž mu opravdu pomohl. A on pak snadno zvítězil v
těch prezidentských volbách v roce 2018. Po celou dobu to jejich přátelství nebylo tak růžové, protože byla celá řada kauz, na kterých se zasekly. Ta klíčová kauza, kvůli které se hádali, bylo asi ohledně bezpečnostních služeb, konkrétně bezpečnostní informační služby, kterou vede Michal Koudelka. To byl člověk, který Miloš Zeman prostě ho nemohl vystát a celou dobu se snažil ho dostat z čela té tajné služby. To se ukázalo například v létě v roce 2021, kdy to byla právě vláda Andreje Babiše, která měla rozhodnout, jestli Michal Koudelka bude i nadále v čele té služby. A Miloš Zeman se snažil udělat všechno pro to, aby vláda Andreje Babiše Michala Koudelku nejmenovala na to další funkční období. A to provázela vždycky celá řada různých, jako, to říct, takových naschválů, ale i mediálních faulů, kdy prostě Martin Nejedlý i Vratislav Mynář pouštěli do médií různé jedy na ty lidi, kteří se jim zrovna nelíbili. Teď nechci znít, že tady kohokoliv obhajuju, to vůbec, ale jenom ta metoda toho, jak se snažili zbavit těch lidí, kteří se jim nelíbila, tak byla občas vtipná. A to zvlášť v tom posledním roce, když se loučili a dělali celou řadu zajímavých věcí. Takže ten hlavní střet se odehrál ohledně bezpečnostní informační služby. Ale teď jenom, když si vzpomenu z hlavy na další, tak mě napadá například vydání ruského hackera Nikulina, což se taky enormně řešilo. To bylo v roce 2017 a 2018, kdy byl ministrem spravedlnosti Robert Pelikán, v tu dobu za hnutí ANO. A byl to právě on, na koho Hrad tlačil, aby ruského hackera vydal do Ruska. A to byl právě ten narrativ, který Hrad dlouhodobě ve všem měl. Oni se stavili v řadě těch klíčových věcí ne vždycky na stranu České republiky, ale řešili hlavně zájmy toho Ruska. Tam je dlouhodobě otázka, proč. Já si myslím, že to je nejen skrze to, že Miloš Zeman měl dlouhodobě dobré vztahy s Ruskem, s Vladimírem Putinem, se kterým se stýkali, on ho obdivoval, což byl takový jeho rys, že on obdivoval ty velikány, ať už to byl ruský prezident nebo i čínský prezident, ale nevždy myslel na tu zemi, v jejímž čele stál, což je Česká republika. Takže to byl ten ruský hacker. Pak se to ukazovalo v celé řadě personálních otázek, kdy Andrej Babiš se chtěl zbavit celé řady lidí, kteří byli v té státní správě poměrně vysoko, jako to byl třeba Zdeněk Kabátek nebo Daniel Beneš nebo šéf NKÚ Miloslav Kala, ale Zeman vždycky šel proti Babišovi a většinou to vyhrál. A Babiš se těch lidí nemohl zbavit. Zároveň v tu dobu Babiš si řešil celé své jako haldy problémů, a tím největším bylo kauza Čapí hnízdo, takže většinou tomu Zemanovi ustoupil. Ale v případě jmenování toho Michala Koudelku mu vlastně úplně neustoupil. A tady se dostáváme k tomu, jak to měl Zeman a Fiala. Tam bylo poměrně zajímavé to, jak se vůbec skládala ta vláda, která tady je dneska. Když si všichni vzpomeneme na rok 2021, kdy byly volby do poslanecké sněmovny, tak to bylo v době, kdy Miloš Zeman na tom opravdu nebyl dobře zdravotně. A to bylo taky poměrně vtipný pro novináře, protože jsme neustále ověřovali v tu dobu, jestli Miloš Zeman žije. Bylo to v září, ale i v říjnu, ještě před těmi volbami, kdy se vždycky rozšířila večer mezi novinářemi informace, že Miloš Zeman zemřel. A teď jste nemohli dělat nic jiného, než to celou noc ověřovat, aby pak Jiří Ovčáček dal tweet, že je všechno v pohodě. A tohle se dělo opakovaně. Já jsem si pak už říkala, že to snad dělá někdo na schvál, protože to bylo
jako opravdu zvláštní ta frekvence tady těch zpráv, ale vždycky jste to museli se snažit ověřit, protože to je prostě práce toho novináře. Ale když si teda vzpomeneme na to, jak vznikala ta vláda Petra Fialy, tak určitou roli v tom hrál i Andrej Babiš. A to díky tomu, že on se rozhádal s Milošem Zemanem po těch volbách a odmítl Zemanovu nabídku, aby skládal a sestavoval ten další kabinet. On to prostě nechtěl. Samozřejmě v tom hrála i celá řada dalších vlivů. A to bylo to, že on už v tu dobu neměl opravdu dobré vztahy s Martinem Nejedlým, ale i s Vratislavem Mynářem. A poslední kapkou bylo to, když je veřejně hanil a řekl, že Vratislav Mynář by měl odstoupit z funkce kancléře a veřejně vlastně nehezky mluvil o Martinu Nejedlém. A oni si to moc dobře zapamatovali a bylo to fakt jenom taková poslední kapka v těch jejich vztazích, které prostě nebyly dlouhodobě dobrý. A byli to právě oni, kdo našeptávali Milošovi Zemanovi, aby pověřil sestavením kabinetu Petra Fialu. A klíčovou roli v tom celém příběhu, v tom, kde se sestavovala vláda, sehrál právě ministr spravedlnosti Pavel Blažek. Protože to byl právě on, kdo skrze Martina Nejedlého a Vratislava Mynáře dohodl celou řadu věcí. A tam je zajímavé to, že Pavel Blažek se s Martinem Nejedlým znají už od dětství, protože spolu hráli taky volejbal. A oni se spolu bavili už v době, kdy Pavel Blažek byl ve vládě Petra Nečase jako ministr spravedlnosti. A pak se dlouhou dobu s Martinem Nejedlým neviděli, ale když se v roce 2020 řešilo to, jak to může být po těch volbách, tak se spolu zase začali bavit. A právě to jejich spojenectví v uvozovkách bylo důležité i pro složení toho kabinetu. My si můžeme vzpomenout, že tam byla celá řada věcí, která Miloši Zemanovi vadila, ale pak přijel Petr Fiala do LAN a odehrála se nějaká hodinová schůzka a najednou Miloš Zeman neměl s ničím problém. Otázkou je do dneška proč, co si slíbili, co si řekli a co Fiala slíbil Zemanovi za to, že ho jmenuje a jmenuje celou tu jeho vládu a ten kabinet, včetně ministra zahraničí, kterého Zeman opravdu nechtěl, aby v té vládě byl, brojil i proti některým členům z TOP 09, ale udělal to. A to byla pro mě v tu dobu velká otázka, co se tam tedy odehrálo, jestli Petr Fiala slíbil například, že spolu podepíše abolici, kterou pak Miloš Zeman v tom posledním měsíci dal, která se týkala právě Vratislava Mynáře. No a to bylo poměrně zajímavé v tom odchodu, protože Miloš Zeman i někteří jeho spolupracovníci tvrdí, že premiér mu to měl slíbit, že to podepíše, ale neudělal to. A je otázka, jak to teda bylo, protože jedna strana tvrdí to, druhá zase to, ale těžko říct. Ale muselo tam asi dojít k nějakým věcem. Jedna z těch věcí, která se ví, kterou říká i na jméno ministr spravedlnosti Pavel Blažek, tak jedna ta věc je ta, že si řekli, že do nich nepůjdou. Že prostě nebudou veřejně útočit na hrad a nechají se být. A tou klíčovou spojkou, která pendlovala mezi Strakovou akademií a hradem, tak byl právě Pavel Blažek, který měl vyvažovat ty vztahy, když to tak řeknu. Ta dynamika mezi vládou a hradem, když jsem nad tím přemýšlela, tak byla poměrně vlastně docela v pohodě. Byla řada věcí, které hrad chtěl. Fialův kabinet tomu nevždy vyhověl. Jedna z těch věcí jsou právě ty zmíněné abolice. Byly celkem tři. Dvě Miloš Zeman žádal už v červnu roku 2022. A to se právě týkalo té skartované vrbětické zprávy a
údajného úniku informací z bezpečnostní informační služby směrem na Hrad. To jsem psala já a Miloš Zeman pak všude tvrdil, že to je lež a že jsme si to vymysleli. Později se ukázalo, že to pravda byla. A pak ten další případ té abolice, tak ten se odehrál jenom pár dní předtím, než Miloš Zeman odešel z té funkce. Tam je zajímavé pro mě osobně, že to předání té abolice Petru Fialovi se odehrálo jenom krátce poté, co Miloš Zeman absolvoval schůzku s šéfem antimonopolního úřadu a ještě řady dalších advokátů. A je prostě pro mě jako fascinující, když člověk mohl spojovat ty sítě toho vlivu a toho, s kým se kdo baví, protože pak například antimonopolní úřad rozhoduje o některých věcech, které se týkají spřátelených firem pro Martina Nejedlého, rozhodnou nějak divně a člověk si může říct, ty jo, zvláštní a jako dává se to člověku nějak do souvislostí, takže pro mě jako pro novinářku je asi hodně důležitý dbát na tady ty detaily a na to, s kým ti lidi přichází do styku a tráví velký čas. Takže mě už v tu dobu, kdy se právě řešila ta druhá abolice, zarazilo, že tomu předcházela tahle schůzka, ale nechci tím teď otravovat. Asi důležitá věc v rámci toho hradního uklízení je pro mě ta katarská mise, která se týká podnikatele, který nedávno umřel v Dubaji. Jmenuje se Martin Horák, nevím, jestli ho znáte všichni. To je podnikatel, který dlouhodobě podnikal s Vratislavem Minářem a byl to právě on, kdo s ním letěl do toho Kataru, tehdy pozvat katarského prince. Tak to byl on, tady teda, to není on na té fotce. A tam právě se to dá zmínit jako taková jejich poslední mise, kterou se snažili udělat v rámci nějakých svých biznisů, protože jsme viděli, že Hrad se přikláněl dlouhodobě k Číně, pak k Rusku a poslední štace byla právě v tomhle Kataru. Úplně se to nepovedlo. Tam vznikla řada poradenských firem v Dubaji, které právě měly zprostředkovávat ty kontrakty mezi českými firmami a Katarem. Ať už se to týkalo podnikání nebo odkupování nemovitostí a pozemků a hrál v tom roli právě Minář a ten jeho obchodní partner. Když půjdeme do současnosti, tak asi si všichni vzpomeneme na ty prezidentské volby, které byly poměrně divoké. A vyhrál Petr Pavel. Já osobně jsem si říkala, že ta změna bude velká a přemýšlela jsem nad tím, co všechno budou, ta nová garnitura, co bude moct nastavit znovu a jinak a lépe. Ale ne ve všem mám třeba jako novinářka pocit, že by se to dělo. Tady můžeme vidět Janu Vohralíkovou, což je nová kancléřka, která se nepodílela nějak na kampani Petra Pavla, ale dostala se na Hrad i skrze to, že byla doporučena celou řadou lidí, včetně Petra Koláře, což je klíčový muž, kterého Petr Pavel nazývá jako přítele po boku. A troufám si říct, že to je člověk, který bude v rámci těch dalších let hrát klíčovou roli v tom, co bude Hrad dělat, protože si myslím, že ten jeho vliv čím dál tím víc stoupá. Tam je asi důležitý říct, proč. Na Hradě se v posledních měsících odehrála celá řada personálních změn. Dá se to vysvětlit na tom, že když Petr Pavel přišel na Hrad, tak kolem sebe měl lidé z té své kampaně, ale pak tam měl právě úředníky, které si přinesla sebou Jana Vohralíková. A nastal tam střet mezi několika skupinami. Když to hodně zjednoduším, tak šlo hlavně o ten střet z té skupiny lidí, která se podílela na té kampani a pak mezi lidmi v čele s Janou Vohralíkovou,
které se nelíbilo způsob té práce a toho fungování, tak jak to mají ti lidi kolem prezidenta Petra Pavla. Když budu konkrétní, tak šlo o jeho tiskovou mluvčí, ale i o šéfku jeho kabinetu Lindu Kopeckou. A ten střet tam nastával v tom, že oni si navzájem vyčítali, že ten tým kolem prezidenta, který byl v té kampani, tak neustále jede kampaň dál. Ale ti lidi, kteří dělali tu administrativní práci a byli kolem Jany Vohralíkové, tak jim vyčítali, že oni nemají prezentovat jenom prezidenta. Oni mají prezentovat hrad jako celek, protože už nejsme v kampani a máme veřejnosti předkládat to, co skutečně ten Pražský hrad dělá, a nemáme dělat PR-ko jenom hlavě státu. To tak jenom jako ve zkratce ten hlavní, nebo jeden z těch hlavních bodů, protože těch rozepří tam bylo celá řada. Tam je pak otázka u Jany Vohralíkové, nakolik ona může být dobrá šéfka, protože má řadu skvrn v té své minulosti, a to hlavně v té své personální politice, což se ukázalo, když byla kancléřkou v Senátu, kancléřkou Miloše Vystrčila, tak řada lidí odešla a stěžovala si na ní, že je vyhodila ze dne na den, že se k ním nechovala hezky. Pak tam byla řada zvláštních okolností ohledně toho, jak se přerozdělují v Senátu zakázky. A stín těch pochybností šel ve všech ohledech za Janou Vohralíkovou. Takže je otázka, jestli i ona nebude symbolem těch personálních čistek dalších. Když se koukneme na to, kdo všechno zmizel z toho hradu, tak je to Markéta Řeháková, je to ta Linda Kopecká, je to celá řada lidí z té staré garnitury, která odešla ale víceméně sama. A pak odešli úředníci, kteří nebyli až tak na očích, ale hodně lidí odešlo v tom posledním půl roce. A řada z nich odešla právě na popud Jany Vohralíkové. Když se zamyslíme nad tím, jaké změny tam nastaly, tak za mě určitě ta změna číslo jedna nastala v bezpečnostním odboru, který teď vede nově Mlada Princová, což je někdejší pracovnice ze zahraniční tajné služby. A ona teda má na starosti to, aby se to tam nějakým způsobem nastavilo lépe, protože převzala ten odbor, troufám si říct, ve strašném stavu. A tak to má celá řada dalších ředitelů, kteří převzali ty odbory po těch lidech, kteří byli v působení hradu v rámci éry Miloše Zemana, tak ten stav těch odborů nebyl moc dobrý, takže měli celou řadu věcí, které museli řešit. Ale když se koukneme na to, jak je třeba hrad otevřený k novinářům, tak když se to dá srovnat s Jiřím Ovčáčkem, tak ten měl seznam médií, se kterými vůbec nekomunikoval, nechtěl vůbec nikomu nic říct, nezvali se ty média na zahraniční cesty ani nic dalšího. V tomhle ohledu ten nový hrad je trochu přívětivější, že ty pozvánky na zahraniční cesty posílá vesměs všem. Nicméně si myslím, že ta bariéra mezi tím, co se novináři můžou na tom hradě dozvědět a k čemu se můžou dostat, je vlastně furt stejná. Já jsem si trochu naivně myslela, že se to nějakým způsobem zlepší, že třeba řada těch lidí bude v některých ohledech víc otevřená, a překvapilo mě, že vlastně moc není. Což jim nechci klást nějak za vinu, prostě nechtějí řadu věcí komunikovat, je to jejich věc, ale čekala jsem, že třeba tohle se změní, že řada těch věcí bude víc transparentní a že v rámci toho úklidu, který říkají, že provádějí po Vratislavu Minářovi, tak že budou říkat, co teda přesně odkryli a co tam udělali. Z toho, co já jsem pak zjišťovala, že udělali nebo zjistili, tak tam šlo prostě o takové drobné věci v rámci toho policejního vyšetřování, které se teď vede. Tam jde o to,
že Nejvyšší kontrolní úřad v roce 2021 začal dělat kontrolu všech tří příspěvkových organizací, včetně Lesní správy Lány, což je tady to sídlo. Škoda, tady není socha, která se teď řeší, jestli není ukradená. To je no. A to je právě ono, že začaly vyplouvat takové menší jako podvůdky a zlodějiny typu, že Miloš Balák, což je tady ten muž, někdejší šéf Lesní správy Lány, který je dvakrát odsouzený, jednou teda dostal milost od Miloše Zemana, tak si například prostě schoval vycpané veverky ve skladech v Lesní správě Lány a policie mu je teď zabavila. A to je právě to, že policie mu zabavila celou řadu věcí a on musí teď dokládat původ toho vlastnictví, jestli to je jeho, kde to nabyl a tak. To bylo docela vtipný, když mu zabavili ty vycpané veverky, protože tam nebyly jenom vycpané veverky, ale byla tam i vycpaná slonní hlava, hlava nosorožce. A Miloš Balák si to právě nechal uskladnit u svého kamaráda, podnikatele. Teď mi opět vypadlo jeho jméno. Takže když jsem přemýšlela dneska nad tím, co odkryli ta nová garnitura na tu starou, tak mi přijde, že oni dávali jenom podklady té policii a snažili se jim teda být nápomocní ohledně toho policejního vyšetřování, ohledně toho hospodaření, které teď policie rozplétá. Nicméně si nemyslím, že by policie tam zjistila něco převratného. Asi jako drobné věci určitě ano, ať už jde o to, když Vratislav Minář střílel zvěř, ačkoliv neměl. Jo, tak to jsou prostě věci, které jsou špatně, ale nejsou to nějaký mega obří kauzy. Takže těžko říct, co z toho bude. To vyšetřování běží už více jak rok. Tak je otázka, jestli policie zahájí trestní stíhání některých těch osob. Pak když ještě zapřemýšlíme nad tím, jaké změny tam nastaly, tak kromě těch personálních a kromě toho, že nová garnitura spolupracuje s policií, tak mě teď napadá čerstvě jenom to, že se nově zase obměňuje vedení Lesní správy Lány, kde se vypsalo nové výběrové řízení na nového šéfa. Protože po Miloši Balákovi Lesní správu Lány vedl Pavel Rus, který ale měl kolem své osoby celou řadu nejasností. Nechtěla bych ho úplně srovnávat s Milošem Balákem, ale řada věcí tam úplně nebyla košer, takže Hrad přistoupil k tomu, že vypsal teď nové výběrové řízení. A když se koukneme, co bude dál, tak já osobně jsem zvědavá, co tento člověk bude dělat. Mě osobně zajímá, jaké věci bude právě tato osoba Petr Kolář prosazovat a kdo všechno se napojí právě na prezidenta Petra Pavla. Myslím si, že už tam můžeme pár lidí vidět, kteří chtějí těžit z toho vlivu. Zatím mi přijde, že to není úplně vidět jednoznačně na těch krocích, protože mi přijde, že v rámci té domácí agendy, kterou jsme mohli všichni sledovat, tak to bylo trochu špatné v tom směru, že se prezidentovi neúplně dařilo dobře obsazovat ten ústavní soud, respektive nedařilo se mu dobře dohodnout se senátem, aby ti jeho kandidáti vůbec prošli. Takže si myslím, že na polité politiky by mohl Petr Pavel trochu zapracovat, ale od toho by tam měl mít ty své lidi, kteří by mu s tím mohli poradit. No, tak jestli k tomu novému Hradu máte nějaké dotazy, tak se asi ptejte, protože nevím, co dál k tomu moc říct. Tak děkuji. Já nevím teda, jestli už jsme na konci přednášky, nebo jestli tam máte ještě něco? Nemám, já jsem si říkala, že se můžeme teď dát prostor těm dotazům. Dobře, tak v tom případě teda můžu rovnou poděkovat za krásnou přednášku.
teďka teda máme ještě asi nějakých 15 až 17 minut na dotazy, takže prosím, vzhledem k omezenému času, zkuste prosím se ptát nějak stručně, pokud to půjde. A když tak se hlasíte, nebo pokud bude Petře něco v chatu, tak... Dobře, není, tak nějaká otázka tady? Dobře. Mě by zajímalo, čím se vysvětlujete to, že ten přístup vůči novinářům se za stolik nezměnil proti tomu, co jste očekávala nebo očekávali. No. No, já si myslím, že to asi můžu hodnotit jenom z mý zkušenosti. A myslím si, že to je tak, že tím, že kladu třeba já osobně ne úplně příjemné dotazy, nebo se ptám na věci, které jim nejsou po chuti, tak se mnou nechtějí bavit. A to je právě ten rozdíl, který jsem myslela, že bude jiný, že právě to nové vedení bude otevřený těm kritickým dotazům a bude to chtít vysvětlit. A ne jako se to dělo předtím, že jste chtěl vysvětlit celou řadu nepříjemných věcí, které se na tom hradě děly, ale všichni vás vyignorovali. A teď mi přijde, že se to děje stejně. Že když se chcete dozvědět nějaké věci, tak já jako novinář, který se nezabývá úplně psaním PR-ových článků, tak jediný způsob, jak se dostat k těm informacím, tak je skrze 106, což je žádost podle informačního zákona a na to mi musí odpovědět. Takže pro mě se toho až moc nezměnilo, ale jako nevadí mi to, už jsem na to zvykla. Takže si myslím, že prostě se jim to asi nechce vysvětlovat. Ale myslím si, že by se s tím měli naučit pracovat, protože novináře a média obecně vždycky bude Pražský hrad zajímat. Dost jsem nad tím přemýšlela, proč to všechny tak fascinuje, co se děje na hradě. Nedokážu úplně odpovědět na ten důvod, proč to všechny tak zajímá, ale měli by se naučit pracovat s těmi novináři, kteří přistupují k těm tématům kriticky a ne se s nima vůbec nebavit. To si myslím, že je trochu hloupý. No. Děkuji, použijeme tady jednu otázku z chatu. Proběhla zpráva, že Petr Pavel chce otevřít lánskou oboru veřejnosti. Víte o tom něco? O tom nevím. Vím, že se to dlouhodobě řešilo už i za Miloše Zemana, jestli se k tomu kroku přistoupí. Nakonec se to neudělalo. Ale že by o tom uvažoval Petr Pavel, to jsem nějak nezjišťovala. Můžu se na to zeptat a pak tomu dotyčnému můžu odpovědět. Ale teď o tom nemám úplně informace. Jenom vím, že on tam byl, myslím, před 14 dny na návštěvě v lánské oboře a procházel se tou oborou, ale že by z toho vyplynulo, že by ji chtěl otevřít veřejnosti, to nevím. Tak, jo, tak když je to přečí, prosím. Tak další otázka tady. Už je na hradu komplet vyvětráno, jinak řečeno, už jsou osoby spojené s tím špatným, co souvisí se Zemanem pryč? Já si myslím, že většina lidí asi je pryč a to byly ty personální odchody, které nastaly už na jaře v tomhle roce, kdy odešla celá řada ředitelů odborů, ale většinou oni odešli sami, ani nikdo nemusel vyhazovat. A pak řada těch úředníků, kteří byli napojeni právě třeba na Jana Nováka, tak většinou odešli, ať už šlo o bezpečnostní ředitelku Lenku Novákovou nebo další ředitele těch odborů, který tam byli navolený. Myslím si, že jako většina lidí už tam není, ale ti řadoví úředníci tam jsou furt. A asi tam ještě nějakou dobu budou, protože co jsem teda tak slyšela, tak sehnat někoho na Pražský hrad na ty pozice není úplně jednoduchý, protože když je člověk kvalitní, tak tam nechce jít za tu mzdu, kterou nabízí. No. Já se zeptám, vzhledem k tomu, jaká dost možná za necelé dva roky tady pak bude vláda,
Tak jestli myslíte, nebo jestli dokážete odhadnout, zda se panu prezidentovi bude chtít jít do druhého volebního období, znovu kandidovat, nebo jestli by šel spíš cestou paní Čaputové, která vlastně vzhledem k tomu, co jí čekalo, tak to nechtěla jít znova. A pokud by to tak dopadlo špatně, jako teda na Slovensku, tak jestli jste připravená třeba za 4,5 roku tam znovu na to nádvoří tam? Já jsem taky nad tím teď přemýšlela, jestli Petr Pavel nebude volit cestu Zuzany Čaputové, že prostě kandidovat nebude. A přemýšlela jsem nad tím z toho důvodu, když jsem viděla, jak ne všechny témata na té domácí politice ho vždycky zajímají. A myslím si, že to je docela problém, což se ukáže v těch následujících měsících, že by měl být víc aktivní, co se týče té domácí politiky. A to i z toho důvodu, že on se může víc vymezovat vůči té současné vládě, na čemž si může nahrát body, ale moc to nedělá. A myslím si, že tím, jak to působí, že ho to ne vždy baví, tady ta agenda, do které se pustil, tak si myslím, že nebude chtít kandidovat třeba. Ale myslím si, že tam bude hrát velká role toho jeho okolí, kteří prostě budou chtít, aby pokračoval. A to přesně kvůli tomu, že budou chtít sát dál ten vliv, který skrze něj budou mít. A je pak otázka, jestli on je vyslechne nebo ne. Ale pokud bych mluvila za to, jak to na mě působí, tak si myslím, že to asi nebude mít úplně tak jasné, že bych chtěl pokračovat, protože to je náročná role a funkce, ale bude v tom hrát velkou roli to jeho okolí. A je otázka, jestli ho bude tlačit do toho, aby pokračoval nebo ne. Děkuji. Ještě nějaká otázka tady na místě? Tak, chtěl bych se zeptat, figurku Jiří Ovčáček jste tuším zmínil jenom jednou krátce. Znamená to, že byl tak bezvýznamný, jak vypadal? No s Jiřím Ovčáčkem mám taky řadu zkušeností a ta největší mě překvapila v tom, když odcházel a začal všem nabízet své rozhovory a začal se se mnou normálně bavit. Po několika letech, kdy mě měl zablokovanou a na nic mi neodpovídal. Ne, on nebyl určitě bezvýznamná figurka, to vůbec ne. Byl to člověk, který byl důležitý, ale nebyl tak důležitý jako Mynář a Nejedlý. Zároveň s nimi celou řadu nějakým způsobem kooperoval. Pak si myslím, že v těch posledních dvou letech řada lidí, která byla spojená s Mynářem a s Nejedlým, tak se od nich odloučila, protože si spočítala, že není dobrý s nimi být spojována. A je pro ně výhodnější, když se i na tom mediálním poli vytyčí nebo vlastně se od nich odpoutají, aby si zajistili to, že třeba dostanou práci. Protože si museli spočítat už v tu dobu, že kdyby dál obhajovali všechno to, co oni dělají, tak budou nezaměstnatelní. Což teda, pokud vím, tak Jiří Ovčáček píše pro Život v Česku. Teď z něj je novinář a asi dělá ještě nějaký další projekty. Ale myslím si, že neměl jako až takovou roli v tom, co se na Hradě dělo. On jenom vlastně dělal chytře tu svoji práci, že všechny novináře posílal kamsi. Takže vlastně toho moc nedělal. Podle toho taky vypadal vlastně stav toho tiskového odboru, kde bylo strašně málo lidí, protože na žádný dotazy neodpovídali a neřešili tu běžnou agendu. Takže potom, co tam právě přišla Jana Vohralíková, tak museli hrozně lidí nabrat do toho tiskového, protože nikdo tam nebyl zvyklý jako komunikovat na nějaké dotazy a tak. Díky. Tak máme posledních asi 5 minut, tak dáme prostor ještě v chatu. Je něco známo o současných aktivitách Zemanových nejbližších? Ví se něco o zametání důkazů o jejich minulé činnosti? No, jako co teď dělá aktuálně Vratislav Mynář a Martin Nejedlý,
Pokud vím, tak Vratislav Minář se vrátil zpátky na Moravu, řeší svý podnikání, ale je hodně nervózní z toho, že zřejmě na jeho osobu padne obvinění v rámci té kauzy dotačního, údajného dotačního podvodu, což by se mělo stát v následujících měsících, jestli teda policie i státní zástupce dospějí k tomu, že bude obviněný v této kauze. Tak to hlavně řeší a kromě toho řeší to svý podnikání, ale pak řeší a podle toho, co vím, tak je hodně nervózní z toho, jak policie vyšetřuje to hospodaření. Protože policie má celou řadu důkazů hlavně na něj, ne na Martina Nejedlého. A to je právě to, že se tam pracuje s celou řadou podezření, že zneužíval tu svoji funkci kancléře pro své osobní zájmy. Ať už to je střelba jelenů, nebo to, že posílal řidiče Hradu jako pro to, aby mu dováželi nějaké věci, ačkoliv to platil Hrad, tak ono se to pak nasčítá a může mu to udělat ve finále problém. Tak to jsou jeho aktivity, pak pokud vím, tak jezdí tak dvakrát týdně do Prahy, protože se tady střídají u Miloše Zemana, který jezdí na Prahu 6 do té kanceláře, kterou mají pronajatou od biskupství. Myslíte do té ložnice tam, nebo jak? Jo, do té ložnice. A co se týče Martina Nejedlého, tak ten dál podniká. A myslím si, nemám to teda nějak dokázané, že teď jeho podnikatelské aktivity budou hodně směřovat na Slovensko. Protože, to jsem asi nezmínila, ale jestli je něco zajímavé na té trojici, tak je to právě ta jejich vazba na Fica a na celou řadu slovenského podsvětí. Takže já si myslím, že ta situace, která je na Slovensku, Nejedlé mu extrémně dobře nahrává, protože celá řada lidí stála za tou Ficovou kampaní a jsou to vlastně lidi, kteří zároveň dlouhodobě spolupracují s Nejedlým, takže si myslím, že mu to může pomoci a že ty jeho kroky v tom podnikání budou směřovat tam. Já když jsem se na to tenhle týden koukala, jestli se dá něco vytíst z nějakých veřejných rejstříků, tak jsem to úplně nedohledala zatím, ale chci se na to nějak víc poptat. Vím, že prostě tam spolupracuje s některými těmi podnikateli, co stály za tou kampaní Fica a zároveň podniká tady v rámci ATM Energy, což je firma, kterou sice prodal, ale pracuje tam i nadále a do toho je v centru Prahy ve své kanceláři, teď mi vypadla ulice a tam tráví čas a přijímá schůzky a živí se jako lobista. Hmm. Tak jestli ještě nějaká rychlá otázka tady, jinak je ještě jedna v chatu tedy. Tak z chatu. Petr Pavel mluvil o tom, že jeho základní motivaci ke kandidatuře bylo odstavit Babiše. Myslíte si to též? V případě možná doplním, že to by pak mohl být třeba za ty 4,5 roku důvod, aby kandidoval znovu, pokud by znovu chtěl kandidovat Babiš, případně někdo z jeho okolí. No tam je otázka, kam tohle všechno bude směřovat, no. Protože je, jako je jasný, že Andrej Babiš bude v těch sněmovních volbách za ty 2 roky kandidovat, že hnutí ANO uspěje. Ale je otázka, jestli on bude ten, kdo bude skládat tu vládu, protože pokud by to udělal, a teď teda nechci predikovat to rozložení sil, ale pokud by chtěl skládat například vládu s ODS-kou, tak on nebude moc být ten lídr, ale nastrčil by tam právě Alenu Schillerovou nebo Karla Havlíčka, takže by se upozadil a pak by byla možnost, že by měl choutky na toto zkusit znovu, což je možný, že už by uspěl, protože ta společnost se neustále proměňuje, což si myslím, že si všímáme úplně všichni. Ať už to jde o nějakou úroveň těch vědomostí, těch racionálních voličů, ale i toho, jak společnost vnímá dezinformace, což byl právě problém, co se stal na Slovensku a myslím si, že ten scénář může nastat i u nás, že se to bude v tomhle ohledu zhoršovat. A jestli si myslím, že to byl ten důvod, proč Petr Pavel kandidoval, těžko říct. Já si spíš myslím, že
to mohl být jeden z těch důvodů, ale další důvody byly ty, že jeho okolí chtělo, aby kandidoval a vlastně ho k tomu přemluvili. A to byl právě Petr Kolář, který chtěl původně kandidovat, nicméně pak si spočítali, že by to úplně nemuselo vyjít, tak tu nabídku dali Petrovi Pavlovi. Takže si myslím, že to bylo tak půl na půl spíš. Děkujeme. Tak, já myslím, že vzhledem tomu, že nám dochází čas, takže už to teďka tady ukončíme, takže další diskuze, když tak v restauraci. Takže já ještě jednou moc děkuji za krásnou přednášku i za zajímavou diskuzi a připomínám tady příští týden přednáška Radka Ptáčka na téma zneužitá psychologie a teďka teda, kdo chce, tak s námi může jít ještě do restaurace posedět. Mějte se pěkně, pěkný víkend, nashledanou. Naschledanou.